The Corridor, tady. OK, right, takže, jak vidíte, máme tady nový rámeček, vypadá dobře, ne? Že líbí se vám? Content Creator Mode. Enable this if you plan on recording or streaming a playthrough through the game. OK, dobře, prostě tam dám svůj link na Twitch, vole, submit. Alright, tak jo, prostě zapínáme, let's fucking go. Dobře, co to kur... Co to do p***i? Dobře. Počkej, co tyhle dveře, vole? Jako... Dobře, tak to asi neotevřem úplně. Tak asi musíme zmáčknout tlačítko, já nevím, vole. Nebo není něco za ním? Never open this game again. Co do p***i? Co to kurva? Tak ptáti. Nikdy neotevírej tuhle hru znova. Dobrý, tak jsme prý asi dohráli. Break the rules, jdeme to hrát znova. How dare you? To na mě mluví znova. WTF. Počkej, tak zase zkusíme dveře. Ono to nejde otevřít, dobře. Ono to jako reaguje podle toho, že jsem to zapl. Tak já si... Ne, já to jdu zapnout znova, nasrat, vole. Pičo, já chci se... Já jsi se mě prdl. Jo, dobře, tak jsme tady tak máme už mnohem větší tady místnost, prej, I guess. OK. Jako zase dáme, počkej, není tady to krajnice zatím, dobře, ne? Dobře, tak zapínám znova. Kamo, to je hustý, ale zatím, OK. Co udělám teď? Damn it. Tak jako vážně to schoval za mě ten byl. OK. A co dnes se něco, když projdu prostě sem? Dobře, nevermind, dobře, tak nic. Tak to zmačím znova. Tak ale už kámo, už je to tady, ale. Ještě jenom mi to vypneš ty pozno. Yeah, go on then. Díky kámo. Díky. Martine! I want you to push it. I've come round. On jako změnil názor, že to mám zmáčknout, jo. To yes, vážím. I've realized that reverse psychology doesn't quite make sense here considering I want you to leave. Aha, jo pane, čau. Když jsem tentokrát už nic ani nezma... To je tady, vole. Sto kur... Co to dopr... Hej? A... Já jsem kartonový muž. S kartonovým plánem. Poslouchej, já vím, že to může být jako... Annoying, já nevím, jak se řekne annoying. Otravný. Že furt ti zavírá hru. Ale on se snaží, aby si přestal hrát. Nesmíš to vzdát. Mám jako, jo, dobře. Mám pokračovat. Věřím v to, že se dostaneš skrz. Jo, to mi nevychází. OK, dobře. Počkej, není tady něco takhle schovanýho. OK, tak jo, dobře. Pushing a load of meaningless old buttons, do you? Well, feast on this. Jako vážně tady musím teďka vumačkat 3 triliony. To bude bez tak tohle první, moje. Tak prej ne. Dobře. Už nemám ani, který jsem... Tohle nejde zmačknout. Počkej, já jako zamáčknu, jo? Aha. No mě to nespoilujte, prosím. Hey, yes, this is somehow more painful for me than it is for you. The one in the corner. Kámo, jako vážně. Jako vážně, to je úplně ten nejvíc nejdál, co může do prdele bej. A navíc tam proč ty šipky tam prostě. To je nebyl. Tak to se neviděl, kámo. OK, OK, too far. Dobře, tak jdeme. Let's do it. Oh, zavři mě! To fakt za... Dobře. Už... To si děláš ze mě pr... Stay there forever, you never know. To je takový čure. Kámo, já jsem se z toho furt ještě načítáku, tak to jsem neviděl, ej. Já to jako takhle, ej, fakt to vypadalo, jako že se to načítá takhle prostě, chápeš? Že už jde otevřít ty dveře konečně? Samozřejmě, že ne, vole. Kámo, ještě že tak, ty vole, bych tam fakt byl neko... Počkej, teď už tady něco nebude, okej. To je takový p***os. A co tady jako speciální tentokrát? Prostě jako úplně normální level, nebo? I don't understand. To už je jako konec? Nějak se mi tomu nechce věřit. 2, okej. Okay.
Well, this obviously isn't my game anymore, so I guess I'll leave. Goodbye. Takže pěl jsme se z toho stal Stranded Deep, nebo... Ve, zahraj tam nějaký dobrý, vole. Třeba, haló, je tady středa. Haló, je zasa středa. Zapisí memky, bo mu děbe dál. A hledej, šmudlo, co mám hledat? Tf, ty pičo. Chceš si získat trošku času jako sám, jako o samotě. A tohle se stane. Tady nic není, p***ná palma. Dobrý, jak jdu do moře, n***te si. A do p***! A zase se pochcal. Vážně, je ten button pod vodou. Tak ti v***dá. Tak a dost. Legally distinct spatial intruders. Co do p***? Co? To můžeš říct tady to třeba? Dobře. To ti m***a? To jako mám všechny jako zabít? Děláš p***l, ne? Ok, tak je všechny zabijem, I guess. Day four. Hej, debile, trefuj se! Eventually. Zvukni! No dobrý. Co to do... Co se mě děláš p***l? Myslíš vážně ten button nahoře? To myslíš jako va... Dobrý. Já ho zmač... Here we go again. Kámo, ne to... Ty čakuj CSko, vole. No ok, tak tohle je fakt ale divný. Když si můžu mířit, to je úplně nechut... Oh. Fuj. Já střílím Ečkem. Eventually. Dobře. You just killed a guy. What is... What's wrong with you? Jak, what's wrong with me? I didn't even ask you to do anything, you just did it. Ale ho... A weird response? Jsi č... There was a button hidden in the level, right? Fine, we'll go back to the corridor stuff then. To si děláš prdel. Ty č***ku! Když mi dáš do ruky zbraň, vole! Tak to... Ty... Ty to je takovej č***k. Tak a dost. Tak a dost. OK, OK, too far, kámo. Ještě se mě udělal zabijáka, debil hnusnej. Otevři. Button, door, wall. Who among us would have thought that a mere few minutes ago we would have been like this? Comrades in arms. Musketeers. I would even go as far as to say we're brothers. Oh, door, you always know just what to say. Tak a dost. Tak a dost. Tak a dost, ty zbr... ...said this yet, but if you fall from a great height in this game, you will die and you lose forever. And that's it. The game closes, you can never open it again, so don't. Make sure you don't fall from a great height. Okay, yes. I was... Týpek to ani nedokázal doříct, vole. Jo. To je nic speciál... Nevím proč, já musel se smrknout. Button stands there, doing nothing. Jo, jasně, tlačítko tam stojí a nic nedělá. To si vyberu. Nervózně. Jak se máš dnes? A nebo taky nervózně. Ahoj. Zajímalo mě, jestli by se mohl možná tě stlačit? Jestli seš s tím v pohodě. A já. No, dám to druhý, že jo. Tlačítko tam pořád ještě stojí. Jako kdyby chtěl říct. Oh, teď se ptáš? A já. Můžu říct. Omlouvám se, že jsem z něj se nikdy neptal. Ale hra mi nikdy nedala žádnou jako možnost to říct. Nebo budu upřímný, dělal jsem to jenom protože že mám na tobě obrovský crush. Blaši jste debil. Tak samozřejmě máme crush, že jo. Tlačítko tam pořád ještě stojí, jako kdyby chtěl říct. No, to je jasný, ne? Se na mě podívej. A já... A seš trošku plnej sám sebe, ne? To si nemyslíš? Jako, jsi trošičku jako egoista, takzvaně? A já, nebo... To je pravda, seš opravdu nádherný, kouzelný tlačítko.
Kámo, to je úplně trapný. Dobrý, to první. Tlačítko pořád tam stojí. Jako kdyby chtěl říct, jsem neanimovaný objekt, který nic nemůže říct. To ty říkáš. A já. Zmačkni to. Který, kámo, já mám taky pocit, tyhle, tady to je fakt dilema. Mám ho zmačknout, nebo ho mám zmačknout? Tak já ho zmačknu. Klik. Klik. To je debilní p***a. Kámo, ach jo. Listen, don't worry, you're gonna be fine. Just go out there and give it everything you've got. Fuj, kámo, to je hnusný. Dobře, tak jdeme. Okay. Welcome one and all to tonight's performance of The Corridor. Dobře. O, děkuji veli. Boo, this sucks. Jaký boo? jako vážně mi ten zvr... A dost. Okay, too far, kámo. I'll make it choppy. Technically at fault, that always scares people away. Proč mám tak sekavý? Proč se mi tak seká? Mám mě se to úplně ultra seká. Proč to do toho dal, vole, najednou RTX 2080, vole TI, vole graphics, nebo... Super. Většinou lidi odejdou, když se hra laguje, řekl. Jo, aha, a teďka řekl jako, že jak moc strašný to musí být, aby to jako fungovalo, nebo aby to řekl, jako odešli. Jo, jasný. Could make it longer just to pad it out if that's really what you want. No jistě, že já vím, že se snaží, aby jsem přestal hrát. Prostě jdeme dál. To je pohodička, to ještě není vůbec daleko, jako. Jako a chill hra. Chill. No tak dělej, ale už. Ugh, why even bother waiting for you to make it all the way across? We all know you're gonna press it anyway, might as well skip to the chase. Fine, you want long? How about infinite? Infinite corridor. Legitimately infinite, I should add. Don't even bother trying to get to the end. Co do p***y? 1 year later. To je takovej troll hnusnej. Okay, that actually is broke. Alright, let's go out and fix it then, I guess. Já to teď nemůžu zmačknout. Co dveře, vole? Let me in! Co to je? Good. At least those aren't plugged in. We can probably just reboot and we'll be fine. Go and unplug them then. Do piči, se mám pochcel. Now, that's the thing about you. You ruin things just by observing. If you hadn't been watching those plugs, they wouldn't have felt the need to comedically plug themselves in. To je fakt dobrá fyzika. To je poslední, ne? Jo, let's go. Tak a dost! To byly kábly, který to poháněli, proč si to udělal? Aha, intermission. Dobře. Nekouká se na iCetubera, že ne? Nekouká se na iCetuber BBX0, že ne? Že to tak není. Já si se... Jenom koukám na mého oblíbeného influencera. Aha. Ježiši. Teď když už jsme tak v půlce, myslím, že bych měl říct, že opravdu miluju, že jsi content kreator, že tuhle z toho hru shareuješ s ostatníma lidma. Ale jako na krátkou single player jako experience. Lidi, co se koukají na celý playthrough online, může opravdu jako bolet jako je na jejich prodávání. Takže pravděpodobně jsem jenom chtěl říct, že jestli jste někdo, kdo se kouká na tuto celou věc skrz internet teď, zkuste si promyslet, jestli si tu hru nekoupíte taky. Ano, souhlasím, ta hra je zatím docela dobrá. I když ji nikdy nebudete hrát, tak by to dost znamenalo. OK. A když nechcete, to je taky v pohodě. Doufám, že z vás to bude bavit i tak. Jasně. Dobře. pohodě, kámo, na problému. Pomoc! On mi změnil ovládání hry, tak... What, have you forgotten the controls? No tak to si děláš prdel, ježiš. On to úplně změnil, ježiš, tak máš to reinverted, no jasný. Tak to je... Dobře, to je hrozný. Okej, okay, tak, boom, okej. Okay.
OK, 360, jaký 360, vole? 360 uděj. Hotovo. Yes. Right, well. Ne, nemůžu čekat. Kind of procrastinate and forgot to finish this part, I'll be honest. Prokrastinujem. This right here, this right there. Bit of that, bit of this. Okay, now we're cooking, good. To je tak geniální, ach jo. It isn't easy. Co to dopr... OK. Nemůžu tam něco přidat já? Asi ne, co? Ty ve p***o, to je hustý, ale... Imagine what I could do without you messing everything up. Představ si, co bych mohl udělat bez tebe, když něco to všechno takhle ničí. Máš na ploše bordel a ono. Ty p***o. Mě je zle. Stop. Nepřestanu. Prostě nepřestanu, ti říkám. Ani houby. Ne, prostě. Why are you still here? Isn't it obvious I don't want you around? I don't want you to play this game. Oh, ne. Do you know how much pain you cause? Ano, ano. Go away. Go away and make your own thing. Don't use mine. Co to dopí? Oh, tady jsou zase moje oblíbené dilna. Let's go. Tak to zase odpojíme. To nejde. To kur světla. Tak to chci odpojit, kámo. Let's do it. Dobře. Já jsem je fakt odpojil. Could you turn the lights back on? No. The lights... Ice? Ne? Ne, to nepíšu já! Tuber... Co... To jsem neudělal! A dost. Damn it, I thought I might have you that time. No, tak zase to kliknem, zase to mi to vypne, že jo? Yeah, not so fun when I'm in your stuff, is it? Co? Oh, you have a lovely machine here. It would be a real shame if something were to happen to it. Co do píč? Your computer is off. Now go away. Co do píč? No? Not convincing enough? Proč mám... Já mám prý monitory! No. Co to kur... Dobrý kámo, tak tohle už je ale fakt, to už je, ne kámo, to už je fakt jako, to už je extrémné. Do píč, já jsem měl oba monitory černý, kámo, a nemohl jsem na nic kliknout ani tak a dost. Tak teď si to, teď si zasloužíš ty. A single wall blocking out every single... Čurku, kusně! Of course. Já nemůžu, proč ne? I don't understand, co tady... Yes, I noticed you trying to open the door, okay? Not everything needs a response. Bog! Let's fucking go, kámo. Máme otevřený dveře. Konečně se otevřeli, ty vole. Podívej se zase. Tak teď jsem se mám pochcal. Do p***i to... Tak to ne, jako to. Tak to ne. Neměl jsem tam už bej. Nepi... Corridor Industries Incorporated. What the... Vytev... Co jsem to udělal? Vytev... Fox... Slyšel jsi někdy o... Ježíši, kam... O našeho secret, cože? Jako vážně, tohle nějaký secret. Ty p***o. Slyšel jsi někdy historku o... Jak se jmenuje Fox, ty vole? O Lišce a Grey a těch? Prostě hrozný, hrozná? Prostě... Nejextrémně hladová liška vidí nějak jako pešťavnatý hrozný, ale nemůže je získat. Snaží, zkouší to a zkouší to, ale nikdy se ani nedostane ani blízko. Po nějaký době odejde pryč a říká, byli, ach jo, byli sour, to je debil. Okej, okay, ne, versi, neřešte. Něco, o čem mluvím fakt jako často, okej, okay, dobrý. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. No jasný, nasi. Ten čak mi to zas vypl! Je to zajímavý, zajímavý to je. Tak, oni se fakt otevřeli, počkej. Jsem jak nezná, ne? I see genius on našeho secret, let's fucking go boys. Kámo, zase mu půjdeme toho jeho bedroomu, to je úplně divný prostě. Je to hrozně divná hra, kámo. Ale jako, z nějakého důvodu mě to baví. Good luck, a cardboard man with a cardboard plan. Hodně štěstí, kartonový muž s kartonovým plánem. To je nějaký moz... Čur, to zmizela ta místnost. Kamu to úplně brain damage, no má, já nevím. To je mozek, tak odpojíme mozek, nebo já nevím. Ahoj, čau Simone, čau. Čau Simone, jak se vedu? Jak se vedu? Jak se vedu? Jasně. Textures?
I think so. Textury? O to nemyslím. To Ice nemá. Hele, hele, hele. Dobrý, okej, okay, okej, okay. Zase mi to vypl ten č**k. O čem jdu, jen nějakým kovů nebo co? Tady nějaká, vole, dildo, vole, tady z hora. Okej, okay, save data, dobře. Wait, uložit data. Wait, please, just stop. Nebudu stopovat. I want you to play the game. Of course I want you to play it. Co řek? On řekl, že chce, abych hrál. A co když je špatná play? What if it sucks? Co když je na hovno ta hra? What if you hate it? What if it's the worst thing ever made? Co když je to, to nejhorší, co jsem, co se kdy jako vytvořilo? It's all been for nothing. A bylo to všechno na, pro nic? Who wouldn't want to avoid that? Kdo by se tomu nechtěl jako vyhnout? Yeah. Nevím. Jasno, že vytáhnu ty smrt. Tak radost. Tohle je tvoje hra. Aha. I hope you like it. Půjdu tak pomalu. Jo, oh, nechci být šnek, halu. Huh. Se nevypla ta hra? You know, that wasn't actually that bad. Cože? Ty vole. To je jako konec? Ty p***o. WTF. Tak to byla hra, ty vole. Co, jak moc se vám líbila od jedničky do desítky, boys? Fakt jako zajímavá hra. Je to fakt konec, nebo ne? Můžu to zkusit zapnout, ale nevím. Ještě jedna věc. Děkuji za vše. Nemáš zač. Zajímavé. No, takže tohle byla hra The Corridor.